Jmenuje se Evolution, ale píše se Evolu S-H-I-O-N a je to vlastně zkomolenina slova mezi evolution, fashion a adaptation. Vlastně je to o tom, že jsem se chtěla vydat trošičku dál než normálně. Chtěla jsem vytvořit nové střihy, nové tvary a pracovat s novými materiály. No, přípravy probíhaly v podstatě hladce a vlastně tak nějak jako skoro ke konci tam došlo k absolutnímu, pro mě teda katastrofálnímu momentu, a to je v momentě, kdy jsem si uvědomila, že se nestíhají převlíkat modelky, a to se mi teda ještě nestalo, takže tam si myslím, že ten tep byl hodně zrychlený. Modelka vycházela na malo v podstatě velice neupravená, měla věci nakřivo nebo dokonce i obráceně a teda předpokládám, že to asi bude vidět, jak mi stouplo tempo, ale jako viditelně to nikdo neviděl, já jsem z toho byla samozřejmě strašně nešťastná, ale tak to nakonec to dopadlo dobře. No. Kdy byl nejvyšší můj srdeční tep? No já si myslím, jako před přehlídkou asi ne. Já mám takový odhad, že to bylo tak kolem 17. 19. modelky, během teda spíš ke konci té přehlídky, a nebo možná předtím, než jsem vyšla na molo. Bylo, když jste dostávala květiny na konci? Ne. A bylo to 160? Ne. Ježíš, tak to... tak to normálně je.